20 minut 9, my potřebujeme jít do kostela. Tak musíme zobudit Lejku jiným silným způsobem. Filmu tam jako vystřelila a teraz chce spať. Javně pokusy nefungují velmi dobře. Oči len trochu jedinku otvorené. Ahoj srdíčko, no co, jsme tě zabudili úspěšně, prepáč, a můžeš do kostolika? Ano, naozaj, mamka ti chce dať pápať, potom tě ale krásně obrčíme, aby jsi byla nejkrásnější, a jdeme do kostolika, ano, ano, no naťahni se, ponaťahuj se, krásně, nožky, rucky, no. Tak krásně, nosky, ručky. No, budeš právat, tak. Jsme tě museli zobudit, no. Nevadí, hej, že? Vadí, či nevadí? Nevadí, jestli by se mnou dal dát se zmeskala. Mamka tě teda zobletě? Tak. Jedna noska von. Jedna noska von. Odkud jednou rukou asi ťažko pomôže. Hejže. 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 Ty smejo. Smejo, vyspatí. A v noci čo sme nespali, ha? A plenku jedíš? Nie. No. No. Tak. Jednu pomestičku dáme. To se naťahuješ. Hladná nezí. Nezí vůbec hladná. Nezí. Nezí vůbec hladná. Ale peníš už bublinkuje. Už men na si, čo? Že pri nožovi pôjdeme k stolu a tam ideš papa. Ty smejo jeden, smejavý. Smejo jeden, smejavý. Hej. Tak. Ty to ty bublinky veľké pustia. Na kukaj. Hop, hlavu, kuk. Kuky, kuk. Jednu rucku. No
z mamky jednu ručku. Ručku dáme. Ano. Chceš papat ručku? Chceš jít papat ručku? Chceš papat si chceš ručku? Jak? Druhou ručku dej mamke. Ano. Počkej, tu je ruka. Tak. Jakože jako pomáhaš mamke oblít. No. Taky já to nemám velmi ráda, povedz. Víš, já mě ne. No, já to nemám ráda vůbec. Tak. Teraz pyžamko dáme preč. Tak. Otočka. Otočka kutkový. Tak. Juh. Stiahneme. To teraz musí rychlo. No, počkej. Zase cvičíme. Hneď prvé čo cvičme v rytme. Či si Bob a Bobek. Si jak Bob a Bobek. Vstávať a cvičiť. Bob a Bobek. Bob a Bobek. Cvičiť. Vždy tu máš plné ústa penky. Vstávať a cvičiť. Cvičky. Nic, jogurt. Hm? Ne? To, že mě si hladno. Trošku, že nám široké nohavice. To mi vádí. No. Na podrek, jak budeš kotka. Šup. Tak. Tak, ruky dáme. Toto je také jednoduché. Tak. Ani sa veľmi nebráni, trošku sa vyspála. Počkaj. Opka. Kde je druhá ručka? Hop. Naťa, naťa. Naťa, titi. Naťa, titi. Áno, ideme papať. No, ešte sa usmejeme do kamery. Tak, ukážeme, aké sme kočky dve. Ukážeme, aké sme kočky. Krásne. A ideme pápať. Taká som si kočka. Taká si kočka. No, aj s mamkou.